Miss Czechoslovakia is Kristina Hanzalova. Miss Czechoslovakia, Jana Rankova. She's 5'9" tall, has blonde hair and blue eyes. She's 23 years old. Czech Republic. National costume is embellished with flowers that were handmade by students at a primary school east of Prague. Míše, pověs nám, jak začal tvůj první den na světové soutěži Miss Universe v Las Vegas? Když jsem přijela, tak tam ještě nebyla většina holek, takže jsem měla trošičku čas pro sebe, trochu se aklimatizovat, vybalit si věci. Ale potom to začalo. První tři dny jsme byli zavřené v takové místnosti, dostali jsme papír, kde bylo napsaných třeba 15 věcí, co člověk musel udělat, focení, rozhovory a tak, a musel to po dobu tří dnů jako udělat. A ono se to sice zdá jako 15 věcí udělat za tři dny jako lehká věc, ale když tam máte 91 holek a mají všechny jít na rozhovor, který trvá třeba půl hodiny, tak čekáte třeba 2,5 hodiny na jednom místě, aby se dostali jako na nějaký rozhovor, takže to bylo celkem náročné. Takže spánek? Já bych neřekla, že spánkem jako by to bylo náročné, že jenom ty první tři dny, kdy člověk musel udělat, aby oni mohli potom udělat videa a tak jako na finále, tak to bylo náročnější, ale většinou jsme měli prostě večeři třeba v 7 do 10, kdy se něco fotilo, točilo a tak, a pak jsme šli spát, jakože nebylo to třeba, že by jsme do 1 do rána měli program a nemohli jsme jít spát, to vůbec. Byl nějaký moment, který tě tam překvapil? Já jsem celkem věděla, o co tam půjde, protože jsem to řešila i s Andrejkou, i s Nikčou, takže jsem byla připravená, věděla jsem, jak to tam bude probíhat, takže nebylo něco, co bych vůbec nečekala. Třeba holky, které si to úplně nezjistily, tak byly překvapené, že když nenatočili videa, tak jim tam pak dali fotky, takže já si myslím, že jsem na tohle připravená byla dobře. Bylo něco, co ti tam vadilo vyloženě? Já jsem byla naprosto spokojená, mně se tam líbilo úplně všechno, protože zaprvé to nebylo vůbec náročné, i třeba pro partnery a tak nějaké focení nebylo, prostě nás vyfotili dvakrát za 5 minut a už člověk nemusel, jakoby nic, neměl žádné povinnosti. A dostala jsem strašně moc věcí, dovezla jsem si 2 žehličky, fény, šaty, 2 plavky, takže fakt jsme tam jako dostávali hrozně moc a jde vidět, že ta soutěž je úplně na největší úrovni světové, jaké jde, protože se tam fakt člověk měl úplně jak prase v žitě. Která z dívek, která z finalistek byla tvoje spřízněná duše? Já jsem tam měla celkem dost takhle jako holek okolo sebe. Myslím, že jsme si tam s holkama sedli a dokonce většina plánuje, že přijede k nám na Silvestr, tak uvidíme, jak to vyjde. Ale úplně nejvíc jsem si tam samozřejmě sedla se svojí spolubydlící, což byla holka ze Slovenska. A potom Slovinsko, Německo, Austrálie, Francie, takže jako holky tam byly fakt super. A co třeba takový, bavíme se většinou o parukách, umělé řasy, umělé prsa, implantáty atd. Tak jak tohle si vnímala? Tak já si myslím, že jsem patřila k jedné z mála, která nemá nic na sobě nic umělého, protože šlo vidět, že většina, nebo řekla bych, že 90% holek mělo určitě plastiku nosu a nějaké botoxy a tady vypadaly ty vrásky a všechno. Holky byly jako většinou fakt hodně upravené, ale jako nebylo tam nic, jako že by si holky nějak záviděly, nebo že by si dělali nějaké naschvály. Jakože prostě samozřejmě člověk, pokud chce, jestli není zaspokojen, tak se třeba něco si upravil, ale všichni byli strašně fajn.
Co se týká choreografie na finálovém večeru, byla náročná? No, my jsme, teda jak jsem říkala, první tři dny měli ten program s tím focení a potom jsme měli třeba tři dny takové jako volnější, že nás dali na výlety, holky byly i na Celine Dion na koncert, na který teda já jsem se nedostala, protože jsem měla zase jiný koncert, ale jako takhle jako by ten program mimo to nacvičování byl super, ale poslední třeba týden jsme vážně jako furt nacvičovali, měli jsme skvělou choreografku, protože byla úplně to, ten přístup k nám jako fakt byla naprosto úžasná. Ale nacvičovali jsme hodně, jelikož to byl přímý přenos a bylo to na Foxu, což je v Americe jako velmi dobrá televize, tak se fakt muselo jít přesně na čas všechno, takže jsme hodně nacvičovali, ale ten tým, co s náma jako dělal, tak byl super, takže furt sranda, takže my jsme to užívali. Jaký jsi měla pocit, když za tobou přijela tvoje rodina do Las Vegas? No, já jsem věděla, že přijedou v pondělí před týden před finále a jelikož tam, jak jsem říkala, bylo byl velký problém s ochrankou, že jsme nemohli nikam z pokoje, nemohli jsme vlastně bez ochranky vůbec nikam. Tak když potom přijeli, tak jsem je hned poslala, hned jsem jim řekla, kam jdeme, aby za mnou aspoň na to snídaní mohli, ale nemohla jsem s nima ani si sednout třeba u snídaně, jenom jsem je pozdravila, hned mě odtáhli pryč, takže jsem se s nima víceméně vůbec neviděla. Akorát jeden večer nám dali volno, když jsem se s nima teda mohla vidět a byla jsem šťastná, že přijeli. Jak probíhal teda finálový večer, byl to velký stres? My jsme měli teda finálové odpoledne, protože už se začínalo ve 4 hodiny kvůli posunu času a tak. Takže jsme už ve 3 ráno museli být nachystané v tom Axisu, v tom divadle, kde probíhalo finále. Ale bylo to super, protože tam měli skvělý tým jak make-upu, tak i jako vlasy, co nám dělali. Takže si to člověk užil, bavil se a nervy. Nervy jako byly samozřejmě. Kdo nemá nervy, tak nebere moc zodpovědně to, co se děje. Ale já jsem si to strašně užila, protože jsem věděla, že tam uvidím Fergie, že tam bude Rachel Platten, takže člověk uvidí lidi nebo artisty, které jen tak nemůže za život potkat. Byl tam Steve Harvey, na kterého jsem se strašně těšila, protože to je pro mě úplně jako ikona. Takže jsem se spíš těšila, co mi to nabídne, koho uvidím a že tam prostě jdu a je tam člověk za úplnou celebritu, protože ti lidi jsou tam kvůli vám a vidíte, jak vám celý stadion fandí, když jste někde z České republiky a řeknu vaše jméno a všichni vám tleskají, tak jsem měla úplně slzy v očích. Když vyhlašovali top 16, nebyla jsi smutná z toho, že tam nebylo tvoje jméno? Já jsem si to moc přála, přála jsem si jako tam být, protože vím, že od roku 2009, myslím si, to nikomu nepodařilo. Myslím, že jsem, i co jsem se takhle bavila s lidma ohledně Miss Universe, co tam dělali třeba strašně dlouho, tak mi to hrozně přáli, byli pak i smutní, ale já jsem všechny holky, co tam byly, tak jsem měla ráda, byly dobré, byly na to připravené, snažili se opravdu dlouho, třeba fakt celý rok na sobě pracovali, aby se tam dostali. Mrzelo mě, ale pro mě teda hrozně potěšilo, když v backstage byla vlastně plus size modelka Ashley Graham. A vím, že nebo mi potom hodně lidí psalo, že na tom přímém přenosu řekla, že s tím moderátorem, co tam ještě byl, že její favoritka je Czech Republic. Tak to mě tak jako potěšilo, že někdo mě tam jako favorizoval. Co říkáš na novou Miss Universe? Vyhrála teda Jižní Afrika, jak už asi většina lidí zaregistrovala, tak Demi patřila spíš k takovým těm kandidátkám, samozřejmě mezi námi, protože měla jako výrazný obličej, kterého si většina lidí všimla, ale patřila, ze začátku byla jako na všechny milá, všechno v pohodě, ale potom už věděla, jak už šlo do tuhého, tak se trochu distancovala té skupiny a věděla asi, že to hodně chce, takže šlo vidět, že si šla tvrdě za svým, ale jako by nedělala nikomu na schvály, jenom prostě šlo opravdu na ní vidět, většina holek to i sama třeba před finále jsme si sedli, měli jsme takový den před finále, jsme si většina holek sedli do takové naší společné místnosti, vykládali jsme si, tak i favorizovali, věděli asi, že to vyhraje, protože to tak mezi těma holkama poznáte, že jo, kdo tam bude, kdo tam nebude, ale já jí to přeju, moc si zatím šla, přála si to opravdu, si jako rok na to připravovala, takže si myslím, že bude dobrá královna. Co tě čeká tyto následující dny?
tak hned teďka určitě mám nějaké rozhovory po finále, po soutěži Miss Universe a potom přehlídky, nějaké focení i přes modelingovou agenturu Pure Model, která mě zastupuje a po novém roce budu odjíždět, jelikož jsem v České Miss vyhrála kontrakt s kosmetikou Juliette Armand, tak budu cestovat a pojedu i na jejich centrálu, na nějaké veletrhy, takže se moc těším. A určitě bych se chtěla pomáhat holkám v novém ročníku.